Volání policie. Dobrý večer. Dobrý večer. Vlastně, objevil se mi opět problém s mojí manželkou, která uklouvila, sice dopadla na lůžko, ale není schopna se vůbec obrátit. Já bych strašně rád chtěl poprosit, kdyby vaše posádka, vaši lidi mi přišli pomoct. Jo, dejte mi adresu. Ano. Pošlu vám tam, jo? Budete moc. Zatím, nashledanou. Nashledanou. Pojďte si Slovenka, dobrý večer. Chtěl bych vám jako veliteli velice poděkovat. Přišli tři kluci šikovní, všechno mě pomohli udělat. Takže já jsem ještě tak vzornou posádku neviděl a velice dobře spolupracující. Byl to problém jí dostat, víte, na lůžko, ona spadla z lůžka, já jsem po ní chtěl. Dobře, já jim to předám, ano. A byl bych rád, že děkuji, aby to se vědělo, že to je opravdu výborná posádka. Tak, dobře, děkuji, to předám, děkuji vám i za vaši ochotu, že jste to tak rychle zorganizoval, že neležela na zemi, nenachladila se. Děkuji i vám, samozřejmě.